tak asi ako je prísny a dáva prísne pohľady, keď je v ringu, respektíve v oktagóne, tak takisto sa tvári aj pri pokrovom stole. Gábor teda má ten svoj poker face, keď sme videli Patrika Greenera, ten bol smiešky na každú funny stranu. Ale zase na druhou stranu tohle vypadá od Gábora víc profi, že v podstate nedá sebe z něco zdát, pokud je třeba někdo zkušenější, nějaký psycholog nebo reader, nemyslím jakože vystudovaný a tak dále, ale laický psycholog a má nějaký zkušenosti s tomto, tak na Patrikovi se toho dá daleko víc přečíst, je vidět v jakém rozpoložení je, což na Gáborovi zatím jsme nic neviděli, že by dal nějaký tel, že by mu vůbec cukl koutek a navíc přes ty brýle toho taky moc vidět není. Mm. Nějaké rozšířené zorničky nebo jiné strategie, co používají pokročilí pokroví hráči, takže... Berie to naozaj vážně, je to vidno, že Gábor Borároš zjavně je vítězný typ a neberie to len jako srandu, ale už keď teda ide hrať, tak chce vyhrať. Na druhé straně to se mi páči. Teraz no, je v hre s tvojím obľúbencom Obertom. SO9 versus King Jack. Snad nás to bude nejakým spôsobom proklívať. No, toto síce nie je film, ale pozdravujeme aj Janka Ledeckého. A... No? No, Gábor triafa druhý pár, hoci celku scare karta, pretože každá kvína robí postupku, ale Gábor ten sa nebojí. No a za skrom nějakého ovlažení rtu na sobě nedal nic zdát. Líder štvorka. Když jsme mužík se zaradoval. Gábor teda úplně v pohodičke. Má dva páry. A betuje 10 000 na river. Wow, nice. No, zkouší ještě vytáhnout nějakou value. A nemyslím si, že Robert nebo pokud ho řeknu tak, jak si ho vyslovoval ty, ne, nebudu. Obert bude chtít to asi kolovat, může tak možná už zvat, že Borároš minimálně nějaké dva páry nebo set může mít. Myslím si, že by tam bluffoval s úplným pure airem, jako navíc, když Obert drží to ESO. Zmenšuje pravděpodobnost, že Borároš přetáčí nějaký ESO v bluff. Možná by ho to mohlo vyprovokovat nějakému hero callu, stejně nikdy lepší nebude. Mm. Chytá tady nějaký úplně pure bluff. Ale možná i ten faktor toho, že celé je to vysílané online a že možná ten hráč nechce být vybluffovaný nějakým způsobem a zvlášť vybluffovaný, dejme tomu, od někoho, kdo ten poker nehraje, no, tak často. Nazvíme to úplně pokojně, protože Gábor předpokládá, určitě no, ale... sa musí za amatérského hráče považovat, on je profesionální fighter. Je to tak, ale zase Patrik Greener je nám v tom mini rozhovoru vykládal, ano, jako, jak už to párkrát hrával a jak dává soupeřům na papkat, po cem kam jdeš. Jako... Ano, na druhé straně, teraz nebude to český film, ale můžeme parafrazovat Ramba, takisto John Rambo, keď přišel do Afganistanu a dostal otázku od někoho, či už držal samopal v ruke, tak s takým úškronom, jú, párkrát jsem zčíval.